na jaře, čáp jede v kočáře. Hej hopy, hej hopy, hej hopy hop. Natíráme a kousíček po kousíčku dáváme na vajíčko. A otec prohlásil, že jsou dost veliký, abych si to uplétl sám, tak jsem se to musel naučit. Obvod vejce má 3200 kroků přesně a pak není problém se docela hezky trefovat. Je hezčí, když je těch barev dá víc přes sebe. A je nekonečně uklidňující se na to dívat. Pak postupně stírám a toto je vlastně úplně potom poslední fáze setření toho vosku a kraslička bude hotová. Sluníčko, točí se kolečko, hej hopy, hej hopy, hej hopy, hop. Děkuju, no to bylo taková krása. A teď bude ten perníček. Kdo zpívá, k tomu dáme perníček. Jedu.